Ahojte všichni, vítejte u nového Let's Playe na Lulek, tady vám pokračuje první až čtvrtý. Dneska jsem tu s panem. Já nejsem pán, já jsem mistr. No to si nemyslím. Takže budeme to hrát společně v kroku a dáme novou hru samozřejmě. Víte, že jsme nic nezačali, takže nová hra. Už jsi tuto hru hrál? Samozřejmě, že kdyby je takové šupácké. Mě šupák jako ty. No, ty jsi šupák. To má koberec místo plaště. Jo? No, a ty ještě myslel, že ten někdo To je random kočka. No, však jasné. A ten je malý. Nový modní skill, ne? Modní ikona. Tohle je taková komedie na hry obrovské. Zachodila míza trochu, ne? A tak víš to, Lego není zrovna hostovarovatelné, proto má kaberec, protože Lego jde mimo ní. Na ní nemá hlasu, jo. Na ty postavičky musí zapadnit. Já jsem nikdy Lego nemělal, takže... O, a hlavně, že ten dopis vypadá úplně jinak než ty ostatní. To je univerzální jazyk pro všechny národy. Jako The Sims. Hostovači, jak se dostal do hostovači? To bylo hodně. Kovalnický svět, může všechno. Tak to jde za jako koda? Určitě, určitě. Ale to bylo mokré. Už si nikdo nepřečte. Kozelnický. Jakože tak skakat po těch. Co? A Dudley nic nenosil a neměl žádný kufry. Tady no co za mě, no to jsi neviděla. No, on si nepřečetl a šel, co když to je uchyl. Uchyl. Však Joey, když za tobou přijde taky chlap a dá ti dopis na ní, kdyby si to přečet, tak budeš, je, určitě tam bude líp. Tak. Co musíš připojit? Já jsem chtěl Harryho. Jo, a tak teďka za Harryho vlastně já nemám žádný kouzlo, já můžu maximálně tak jako dělat nějaké. Já můžu dělat Petermance. No, tak to je smůla. No, já dělám kotrmel, jako. Můžu skočit a udělat kotrmel, co jsi to udělala? Ty tvoje prime drop, ty jsou teda za mě next geny. Počkej, jak je speciální mod? Tak jak si to dal. Peníze. Peníze? O, tady hodně peníze. Já chci taky peníze! Ty nic nekoupíš a máš víc. Protože já chodím všude, kde jsou peníze. Ne, ty to dávám. Já mám radar. O, ty to můžeš koupit. To je ten special. O, to je deštník, růžový deštník. No, však Hagrid měl vždycky růžový deštník. Gosh. On v něm má tu důlku, víš? Proč si se mnou tady speciální? Počkej. Kásku. Nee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 
kapry. Jdeš pryč, očaruj tohle. Dělej můj slouha. Já tak to už skočíš na druhý den. Jo, to skočím, jo. Speciální jump. Hele, hazím, pozor na hlavy. To je tím action, ne? No a pojď to očarovat, já to nemůžu dělat, já jsem Harry! Já ještě nic neumím. Jsi geníčem, no pozor, počkej. Já první. No zase.
Jo, protože ty jsi Hagrid. Já umím jenom kotrmelce, jako vidíš? Jo, srdíčko, jak to, že on může být, co to je? Protože máš plné životy asi. A růžové vlasy? Ne, fialové, co to je? Co to je? Nějaký fialový vlasač. Ne, když to je profesor ten, jak se jmenuje? Obrany proti černé magie, ne? Quirrell? Jo, Quirrell. Já jsem si to vzala. Co jsi vzala? Tu madra prostě z toho padla. Dočaruj tohle. Ne, mám teď nějaký... Ježišmarja. To je asi koše na hlavě. Oh, on zmizel! Však si ve světě čar a kouzel. Ale jako on zmizel. Ale dělej, já chci být... Nelíškuju, nemůžu. Já chci jít nahoru. Můžeš. Ne tu babu, ježiš, ten stůl. Já je to. Cítit, že chceš hore. Čekaj, jak se skákala. Co se ptá? A, tady. Pozor, uhni! Oni se tu pletou pod nohy. Ježiš, tak tady můžete se. Jo, na to se jde zkrátka. No, tak dělej. Teď ti ukážu profesionální skok. To by to přijde. Tohle očaruj. A hoď to do toho. To to vůbec. Počkej, to má nějakou pavouka posunce. No však to tam musíš hodit, víš? Čím to dělá? Čím jsem ho vzal, tak tím ho tam hodí. Ježišmarie. Utíkaj. Kde máš ten zametak? Už jdu. Nemá vej rukou, proč má na to rukou? Ale jsme tátu. Ať tě nepřejedu. No, tak to si myslím. Já bych tě uklidila hned, bych tě uklidila. Ježiš, mají. Ale to je dobrý. Jsem to nevypadal, jak tam bylo, ale myslím, že on má víc takové modní dolaž. Nějaká krysa Berto, ne, ježiši Maria. Ty musíš tady otevřít, víš? Potřebuji se, potřebuji na to místo. Na tak běž už. To myslím action. Ale no tak. Já mám úplně jiné nastavení, protože jsem na klávesnici. Ale Scarecrow je na ničem jiném, no. Tak jsem ohladačím. Jsme u Gringotovi. Gringotovi. Teď zjistíš, jak to moc jsem bohatá. Počkej, já jsem hlavní peňáž. Já to opraví na tým, co jsem říkal. O, jedna z osmi, jo, to bude nějaký speč. Já nevím, určitě. No, vždycky jak je něco jedna z osmi, nebo tak, když tam byl, by měl být buď ten, jakože kousek toho erbu. Bradavického. Prosím, to je dělat a nebo něco výtečné. Zajímavého. Já tu dělám něco užitečného. Užitečného, aha. Nějaký... Tak to je užitečnost, no já. No samozřejmě nebudeme hledat všechno, co tu bude. Jak to, že ne? To bychom tu byli půl roku. Jak to, že ne? Ani ne. Počkej, on tam mává na něho. Počkej. No bohužel. Kudák Hagrid. Kurak jsem tam psal nový díl upírských denníků, či seriálů, no, to nevím, on už je něco uměleckého tam má. To je Leonardo da Vinci. Jsou určitě zapredaný do peněz. Je měl na té klíčence rovno i Harryho, takového malého. A uměle, já jsem to říkal, umělecké dílo. Merchandise musí být. A potom. Pojď za mnou, já jsem ten malý. Tady pojď. Malý, ty jsi vždycky můj. Já tu dělám ještě ten event. Aha. Jsem zase jeho, čekajte. Ale tohle opravě, to myslím, že nahoře to mi jde. Je fajn. A já nejsem opravář, na to si dobrý hodinu zamančila. Však Hagrid je
Šafář. Klíční, klíční. No, já to čáru. Ježíš, trapák. A je to. Jak to ty, jak jsem to skočil? Co to je za bullshit? Ty jsi mě postrčil, mi to bylo hodno, takže jsem nám to najednou došla. Tak to je podvodek. No dělej, dělej ty hnu. Počkej, to ještě ani neskočila. To takhle neskočilo. No, tak to není možné. Počkej! Ježíš. Já to skočím odsud. To je nějaký velký, o, tu je, je. Tam se asi nedostane. To je nějaký pohyn, asi se ti dá ožívat párečky, či už no víš, jak nevíš, ty budeš potřebovat. A, odemíkám dveře. Pozor, ty byl na sedíčku. To jsou peníze, to je nějaká čest. O, o, o! Co jsi dělal? Oho, tak to jsem jim postavil. Dívej! O, zbohé, má kdy jde, pocem, pocem, pocem. Aha, ty jsi to dělal hryotý. Dělej, počkej, já to musím asi otevřít. No ne, jako. No, já to musím otevřít, pozor. To všechno otvírej, ne? Ježiš, Harry! Počkej. To je to nejúžasnější, co jsem chtěla. Tohle chci domů. No dělej. Já už jdu. Dělej. Už jsem tu. Dočkej, času je to husto tvých klas. A jde na husto asi to ty. No, no tak čaruj jako. Čaruj. Já. Čo, já už zružím dnešníčka. Já tady čekám jako... Já musím. O, peníze mu spadly! Peníze. Co děláš? Počkej. Co? Oh. Dveře. Jaká hlaska drhá. Aha, ty vždycky říká, že to nemá rád, no? Jo, on vždycky říká, že mi je z toho špatně, že se to musí napít do... No tak když je špatně, tak bych musel alkoholický drink. Nevím, tak jako ležák myslím není nic. Ležák je něco. No co to pijou vlastně, nějaký ležák, ne? Maslový ležák. Maslový ležák. O, pozor, můžu čarovat. Oni to můžou vlastně pít už od třetího ročníku, takže 13, když to můžou pít, tak to asi nic moc není. To je takhle, jak bych to pokažu. No ani to ne, protože to musím jít, že jo? Po 18. Prosím tě, po 18. už nepijou tady... skáče. No tak jo, ale tak... jako, že můžeš si to koupit, ale asi na ježiš, jak to nevím. Ha, vidíš to moje bohatství? To je všechno, všechno moje. Já nevěřím, ne, o, víme, kde to čakrovali. Ty jo, party. Ne, tyjo. O, dívej se, Hagridův měšec. Židovský měšec, židovský měšec. Ale je to jako víc cené, než to, co mám já. A co, ale ti... Synth? Synth? Ne, tam bylo synth, jakože od roku 2000. Ale takhle. Jsem teď, že to jsou sticky jako hůlky. Ne, tam bylo synth a nějaký rok, myslím, že 12. To bylo ten synth, já jsem to rozdělal. Však to všechno vypadá stejně úplně, jako žádný rozdíl. Ale chudák, pan Olivan trh. Už se zkovává. To vypadalo jako to, co by měl na podpalku večer. To je prostě klasik. Ten dnešní hudový je víc co je. Konečně už mám jako svoji hůlku. A co to je? To je Hedvika, ne? Čepec, čepec. Wow. To mu trošku pokazilo. No, já jsem ještě hrál. Tak, kdo byl lepší? Soutřejmě. Hauk Čest? O, není Hauk Čest. Ale myslím, že on se dá skvírat jenom když dokončit hru a máš otevřené na některé ty jiné postavy. Ale já jsem otevřel 100%. No to se stejně sčítá, takže... Ale měl jsem víc, já jsem měl jak 50 je. A to jsem taky dělal, já. Určitě. Já jsem zachránil. Tak určitě, tak určitě.
jenom jedna. Ha! Dvě? Tři? Tři? Tři. Tři zvěstě. To je tak dlouhé, OMG. A tak, i když dokončíš tu hru, tak to bys fakt dostal mi všechno, aby mělo dvě stíky. Kotlík, kotlík. Je to tři čtvrtě. 9 a 10. A to jsou všichni chtění. Co to je? Taká jízdenka velká. Je to asi válne. Persi. Každý mu říká, ale Persi válne. Nikdy jsem neslyšel, že by mu někdo říkal Persi. Hogwarts Express! Co to je za klobku ten zelený? Ježiš, co děláš? To jsi ty, Mogoron. Kurak já, Harry. A ten člověk si nevšiml, že už má na levě čepici a ležánku. To nepřipadalo vůbec divné, dobře. Prostě prasinky. Takže přečítek je to tak rozhodné. No, tak schválně, co jsem přečítek. No ono to bylo celou dobu tak rozmahané. Tak to, že ten Malfoy tam měl nějaký... Oni mají motorový olej. Olej? Vyšlu ty olej. Motorový ten motor. Olejový motor. No a proč není šťastný? Ale taky se znám. Jak může jít Weasley s Vojtím V jako první? A po něm Draco M, Mal. To je podle abecedy jako obrácení jako naopak. A potom jít ten Potter. A Hermiona už sedí, jak to? Tak to přeskočili, to je bezvýznamná postava asi. No právě, že já si myslím, že je to důležitá, jako to je trio. Trio. Trio? Ne, jo, není to duo, ale trio. A ty je nebezvýznamná, to tak ukázali, kdyby byla nějaký významnější, tak je. Ty máš i prašivku. Oh, můžeme kouzlit. Jakože ty můžeš kouzlit, když nic neumíš. Já už umím všechno. Počkej, já. Já jsem za Golden Break. Nemůžu se nebrat. Tam děláš nějaké výtržnosti. Ježiš, já jsem vypadal do krabice. Do Česky? Jo. Tam bylo. Je to dobré, my vlastně umíme jenom to základní. Jo, já jsem to pouchodný. Ježišmarja, tady ničíš. Nepadej to peníze, tak si to asi měl. No, my nemám to kozlo na opravu, tak. Tak jdeme, ne? No, začali to. Na čím? Na tím základním. O, dívej, tady kuce. Ron. Ooo, speciální. No, už můžeme jít. To je asi sběratelská karta. No to je asi místo karete. To je nické šachy, pozor šašku. Oh, je, nahrvala. Oni spolu bojují, dívej. U Kerze, já to dělám. Ne? A jak to, že teď se to sčítá dohromady? Teď bych byl určitě... Protože teď jsme jakoby, teď nemáme žádný úkol a jsme vlastně vedlej, než dojdeme někam. To asi dáno uklízí? Teď to zežere, ne? No. Ne, ono se žralo jenom oblečení. Jo. Blbě. Jo, to bylo oblečení, ano. Počkej, tam něco svítí, tam. Může tam skočit z pozor. Ha, Gryffindor boy. Tam je tí ráno já jsem mu zase zachránila heč. O, já můžu jít za heč. No tak můžete na ní čekat. Ale jak jsme viděli, Lukas se Hermiona je... Mám dál vystávat tak teď podobnou bateru, ne? Dobre. Ale my před něho neprojdeme asi. Počkej. Já už jsem na to přišla, tady kalhoty, nech mu je, ať se sežere. O, pozor. Mě sežral si. Démana.
Buclata? Buclata Rama. A to není, to nevypadá buclatě. A tak myslím, že ona tady není tak velký. Jakože v LEGO hry. Nevím, jestli v LEGO má. Je jedna ze tří, jedna ho tež. Když takhle na ní mám měřit. A jak se na to zaměřuje? To máš ty jinak nastavené na jasný konci. Tripy a triky si mi nehodila. Tripy a triky? Tripy. No tady řekl. To je tak, když jste na klavesnici. Ježiš, že jsem se o něco zasekla. Rypa, ty máte tam čas. Jo. Hele, proč na nich umíříš? Padej. Počkej, ty jsou peníze. Takhle, vidíš? A, oh, dívej. Dobrik. Vidíš, ono to může získat i tak, ale nejenom. A nejsou goldbriky takzvané ty zlaté cívničky. No, však. No, počkej. Počkej. No, musíš požít tu myš. Tam nahoře. Nahoře? Tam nahoře. No. No, oh, tak to bylo velice fíkáno. Oh, proč? No, oh, dívej na toho červené. A nemohu tě otevřít asi. To bylo tak randomně, jakože že se přesunul. Zamávat. Mávám, já jsem zamával. Na 1. má, já už se nemává. Co? Všichni víš, že... Oh! Tak to bylo velice dobré. Co bylo vlastně. Určitě jsou nějaký speakery, teď odhalil. Nějaký speakery, který bude potom podstatný v dalším hráči určitě. No tak si nemusím, to je prostě kdyby je nad domní. No, já jsem to celá rozbíl. Co já celá rozbíl? Okay. Já jsem to taky rozbíl. Jo, to si musím potom dál opravit, ale to musíš mít. To se musíš naučit, to je to kouzlo. Preparo. O, tu, to je do těch svíčků. Jedna z šestky jsem měl. O, dva z šestky už mám. Vlastně, to jsou kytky, to jsou takové jako by lepší. Tohle? Jo, vím, co myslím. Tohle, jo. No, takové ty louče. No, to není louče, jo. Já nevím, do nějakýho loučí tam prostě. To by mě zajímalo. Zakoupil a nedělal mi to... Mám věc, že jsme teď už měli. Už tohle, nic nedělám. Tohle. No, tohle. Aha, jo, ona. Tohle. Tohle je ono. No, už nevím, do čeho. Tak asi půjdeme. Go to the lesson to learn in Greece. Co, nějaké uložky přesvací? Uložky? Skládací ten. No to se uložuje jako to. O, dívej na tu fotku. Tak to zase není nějaké přehnaně dlouhé video. A tak první musí být přehnaně. No, tak potom kouzla se zase uložuje. Ale to má takzvaný pedoknír. Pedoknír. No to by musel být ještě tak... Termina jako šprtka, ne? A vidíš, že jako ještě pokupuje. Že sám hrubím. Ježiš, ty jo. To dá. To je Wingardium Leviosa asi. Jak Hermiona jenom. Oh, to je pěkno. Pozadí. Tak si nevím. Oh, už můžeme upožívat. Jo. No, už jsem jednou zachránila, už níž to. Ještě dva šašky. Čáru všechno, co můžeš. No spes, spes, však ty jsi to používal jako hrát. Jo takhle. Řeknu hned.
Ne, já mám jiné nastavení. Napadlo nějakou roku, že nějaký pyroman. Děláš to. Vidíš ty kantery. Počaruj to, mám. No, Hermiona mi to očaruje, ne, ne, ne. Ne, já jsem to začal čarovat. O, to bude nějaký puzzle. To musíš dát jako první. To mám tady. Je to tam. A kde? Úplně na bod. Nevidíš ten obraz tady na tak si s tím tady. Ne, netoč, normálně to takhle? Ne, víš, nevidíš ten obraz tady. Takhle, čekni. Tak počkej, tak já tak já spíš tam... ty to ale máš na první. Jo, ale tak ježiš, padej. Šašku jeden. Víš, to musíš precisely. Ha? A, to tam ne, splendidně jsem to tam dal. A, tak to si nemyslím. Ne, splendidně. Ale počkej, tu jsem mohl jít asi z nějaké speciální modré. Speciální modré. Peníze. Já nevím, modré peníze jsou asi tady. Nezlaté. Jo, podle mě jo, ale tak jako nedává to trošku smysl. Protože modré vypadá jako modré, ty zlaté tady skoro z každé. Co dělám? A ještě peníze. Co dělá? Asi tu postavičku, ale myslím, že nedáváš první hlavu, ne? Stane. No tak asi první tělo, ježiš, tady máš dole tělo, no. Okay, počkej, já nic nevidím čistě. Hmm. No teď se ho zvedla ještě víš, musíš ho dát. No jo, musíš, ale já. Tam, já nevím. Dělal jsem ho níž, já nevím, to už by mohl dělat. Já vím, no. Ale tak. Bude nějaký antitel. Jo, tak no, tak je to obrazně. Postav stoličku. Tady jsem to držel celou dobu. Já nevím, proč se nemůžu slézt. Jako seriously, you? Seriously? Já nevím. První kouzlo. Liviosa. To byl jump sotočko? 360. Hudin Guardium Liviosa z 360, ne? Ale hry je hodně zapkadá. Zlatým cihličkám, nechte pičí. Jo, čím víc zlatých cihliček tím líp, já jsem mu pokreslila, co udělal to pro knírek. O, zachránil jsem další, jo. No, dobře, já, dobře, jo. Už tu ty tam větší skoro, jak ty. To si nemyslím, ty mě nedoloženeš ani za 20 let. Počkej, tak ti budou rozhodit. Jo. Knížky, pozor. Když to dám vidím ten... No. O, dobře. Je to se dělá ty... To se já nemůžu. A tam se bude muset nějak čampovat, ne? Podle mě se to dostaneš z té strany, no. Ale tady vidím, že budeš muset mít nějaké... ...kouzlo. No, ty rostliny. Já nechápu to čisté. Většinou to slotí spadnout, tak jak já chtěl a potom... A? Já jsem zachránila někoho. K sítě. Nechtěl pomoct určitě. No tak on nahořená, ale tak níž nic. Ne. Tady máš zase ten návod, počkej, modrá mají první. Modrá. No, dobro, však ty jsi měl. Však je tam. Není, tamhle na bok. Jaj. Zelená. Počkej na mě. Čekám. Leska, oh, viděl jsi to také. Přesně. Neviděla jsem to. Hrom se to hodal, srozený. No. Počkej. A to jedu, nájem jenom. Já nevím, za koho jedeš. To vůbec. Počkej, jsem kde spadnal z toho? Jo, ne. Můžeš to si? Ale, no, můžu. What? No, tak to není žádný postih za to, ale...
Tady ne, ale když je vidíš si... Myslím, že tam bude nějaký hrobeček nebo něco. Ne, když je vidíš to. Ani kapesníček Harry nevytáhl hlavu. Proč by si to hlavu? Kapesníček. Kapesníček nebude si... Nebude smrkat do habitu. To je když to... když si tam jsi tak chtěl, když to musí být peníze. Takže peňáve. Tady byl, či... Ty jo, jsou tady tam taky. Ok, thank you. Se dá za ty peníze vnitřní. Jo, komfortní. Byla třeba Atio. Nejdražší Atio. Daj si tu a je už nebudu. Tak to už je takzvaný auto kolem. Lekší těhno. Musíš asi něco zrobit. Tam je šipka, že tam jde. Jo, a to otevřeme. Mm-hmm. Já to vybírám. Já si myslím, že ten erb asi myslím, že tady na mém je erb. To je nějaký skutečný. Nech to s ním tady nějaký skutečný. A já to mám něco v ruce, že to je? Já nevím teda. Kam s tím? Nevím kam s tím. Nevím to hlavná, tady to. Já nevím kam to mám chodit. Jo, kina. Nějaká... Počkej, já to něco čistím. Nějaká hlava. Není to klobus? Není něco? Kepec? A ty máš tež něco v ruce. Ne, to patří do kapky. Ale... Jo, to patří do kapky. Počkej, tady, dívej. Musíš jít dekorom a... Usadit tu hlavu, co je nahoře. Musíš si změnit to kouzlo. Ne, já mám v ruce to, jak se to... Ale ne, tak... musíš si změnit kouzlo. Ty se máš to, když si máš to... No. Tak to tam je. Říká ne. Co to říká? A teď jsem tam sadil tam tu kouzlo. To nevím. Je zlatá, to je píš. No, ona zmizla. To je fail. To už nedokončíme nikdy. Nějaký super secret nebo co si jde. Zkuši to knihnici. Online čerkovi nebo doma knihu. Já nemám knihu. Máš knihu? Máš knihu? Si, tak tam zajdi. Zajdi na to pole. Tady si postavit to neměla. Když tam můžeš jít. Můžeš. Jo, můžu. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Tak to byl těžký puzzle, to byl těžký puzzle. Byla really challenge, ale byla jiná challenge. Vrať mi Harryho. A já mám Harryho. Vrať mi Harryho. Tak to byla asi nevá chyba. Tak za to ti už nikdy. To se nevyplatí, to no, se tak nevyplatilo. Teď tě nechám, aby si ten puzzle zvládnul. Tak tam se nikdo zvládnul, to dělej. Já si myslím, že to je to. Počkej, to ještě můžete šajnit. To je nějaké kytky. A to je tež do toho. Ale tenhle se podíle jako... Jo, mám nějaké červené. Dumbledore poznám. Jsi... A určitě, určitě. Já nevím, teda. Já jsem trošku mluvím. Tam něco Shining je. Ale to Shining je červený. Já jsem...
Však já jsem měl nějaký ten chapter, co cítil a neřekl to s tím. On je tam znova, tady ten chapter. Tady. Na to vypadá jak vlasy od někoho. Tady. Tady. Mě by fakt zajímalo, co mu dělat. Tady, tady. Ale to je všechno do kotlíka, ten červený kotlík. Ale tohle není, to je čepec. Jo, ne, to je do kotlíka, to jsou vlasy, jak máš mohličný mohličný. A to je tak jenom random, tu někdo prodává své vlasy. Počkej, tu je další nějaký sám. A já jsem to zkusila, ale to jsem mohla ještě do toho chlapa, ale nic. To je hrný, ne? Ne, nic. Když zamažeš a on ti taky vežel, ne. A ty on není v naší koleje, tam je to stejné. Koleně to se tady taky. Jo, ale podle mě si dáš nejvící mnohličního literaturu, kdyby si tady toho. O, hele! No. Kupe. Hele, no, hele, já jedinou tady používám mozek, jo? Já jsem mozek této akce. Jak to, že už je Halloween? Jsi se naučili jednu kouzlo za půl roka? Tak to bylo. To byla dobrá rána. To byla takzvaná rána kapitána. To bylo dobrá. Má na hlavě župan, ale ten je župan. Župan. Každý tak po kapsách musí kuřecí stehna. Však Ron, kuřecí stehna mu může. Takže si asi učil to hrát. To zavládla panika. A proč asi jim pobrumbal, ty. Dungeon. Teď je mrtvá. Ty kdy musíme dělat? Ještě děláš. Tady je můj násobný komis. Tak to je asi to, jo. Je hodný čelem. Tak tady. Čekám. To není... Jak to jen nejde koupit, jo? Počkej. Teď to je práce pro opravdové profesionály. Já mám tady zůstu taky božit. Jo. Zavřel, ale musí to možná něco tady. Tak počkej, ale. Já čekám. Není to tak se smíhodit, ne? Jsem čekala, že to řekneš. Jak se zdá? No. Ty jsem zvyklou, ne? Hele, tohle je výtržnictví. Počkej, mě nějak ty skočí. Ne, no, co stehna, to ani nejde poznat. Stehna, jsi jistá tím stehny? Já nevím. Dneska to mluví hlad, dneska buď. Já nevím. Musíš dát asi jako spady, víš? Au! Tak kdyby tu nikdo nestál, ne? Au! Podívej mozek, co děláš? Počkej! No dělej, dej to tam. To bylo všechno. Really, to bylo všechno. Chceš očarovat? A ty to musí očarovat? Očarovat? Tak asi ano, když to se asi nějak dát samozřejmě. Se to dělám, ne? No to je takovou, ne? Jo, jsem tady, počkej. Ty jsi to podpálila! Ty jsi to podpálila. Já jsem nechtěla. Tak, nejde tam spustit voda? Nevím. Chudák, no. Co mě kouzluješ? Ty ho tu podpalíš a nekážu. Já to nemůžu, ale asi nic nemůžu. Jo, byl. No, škoda, no. Asi nijak nepomůžeme. To jsou ale divčí. Mluví várny, ne? Která se dělí na ženské a ženské pohledy. No tak určitě trojice. No trojice, co ty máš na ty? No.
Jdeme asi dál. Oh, jo, ještě dvě tisíce. Počkej, pojď tam. No. To je také... Tady asi nějaký fight, ne? O! Oh. Co? Co? Nejdu, co? Jo, počkej, zvedni to. Počkej, na to, já mám vlastně. Taky? Taky? Asi. Ne, já už mávám. Už mi otvírá dveře, už kývá hlavou, že ano. Nemůžu jít. Ne, jo. Ježiš. To je to. To je elektrinkr. To je typická pňukne. Myslím si, že tohle jsem celá všimnout, ne? Jako no, myslím, že si asi všimnout. Co? Kdyby utekl dřív, než by si ji všiml, tak... Co je to mnou tam vydáč? Ježišmarja. To byl asi ten záchod, kde jen kůžil. Nebyl nejchytřejší. O, jak to schováváš za mě. Máme dělat. Teď má nějaké tři životy. Pozor. Oh, to je za randomní horda. Počkej. Jo, jdu. Dobře. No jo, zbrát svůj první život. Musíš počkat, až on něco zhodí a potom zbrát. Ty vole, to je tam, na ten zákon. Já jsem na tom skočila, to na tom skočila. Když po takzvaně máš, když jak nešťastné, ty jo, uspěš záchodem. Tak jak jinak to říct, nešťastné, ty. No tak jestli ty to považuješ za šťastné, tak to je to. To bych nebyl moc nezal, ty. Co tam děláš? Ne. Já nevím, já jsem vybral nějak první život, jen po mě něco hodil. Jen, že jsi dělal takový. Nějaký tady kryt. Oh, on mi zasáhl. Co teď? Já nevím. Mám pouze tři životy. No něco mi spadlo, dívej na to! Vypadá půjde, já to nezdej. Jo takhle. Mám ještě jeden život, no. Jo. Protože Harry a Ron jsou víc. To už jsem vyzbujala. Tyhle vyzbující základ. Teďka neumrače do něj, do něj. Oh, tohle můžeš udělat. To je to skvělý. Jo, nemůžeš to nevím. Dej mu pec. Co? To nemůžeš trafit, tak. Počkej, na to mám dát úplně. Co? Tak co to je však? Tak co to je? Už na to tlačí, kovat. Tlačí to touto, ne? Tady mě to. Já to jsem udělal pětkrát. Že otroví holuby, jak to nechou? To nevím. No ale on tam nedal žádnou holuby. Ale ručníkový. Oh, Snape! Už podezřívám. Nevím, Jana chudě. Jo. Jana vyskočila, ne? Ne, to byly randomní prostě. Oh. Asi mi je žíz. To ne, to bylo Erby. Airbase.
dobře, já dobře, já určitě. Vidím to na 20 zlatých cíl. No tak jako... Ale jenom všechny, jedna čestka, jenom jedna čestka. Tak to vždycky je takový... O, 65%. No nevíc, vydali jsme toho smost. Furt jsem měla víc než ty, měl jsem 19. Jsi měl nějaký 9. Ale tohle to máš udělaný. To jsem udělal já. Ugrané je mít jednu civičku, protože tam to by kompít. A ještě jedna studený Imperial. No tak já myslím, že pro dnešek už to stačí. Ne? Určitě, určitě. Takže se mějte, fanoušíci, pojďte like, odběr a komentí. A uvidíme se příště.